někde v roce. S námi nejstaršího česká kapela. Ještě nás uvidíte dole, takže nebudeme brečet, určitě ne. Loučí se s námi nejstaršího česká kapela. Loučí se tenoristé Pepa Čížek a Petr Vondruška. Pozor, loučí se s námi také křilováci, nejstarší muž dneska tady u nás. Sami to poznáte podle těch šedivých vlasů. Bývalý soukromý zemědělec Honza David z Popovic. A první křilovka Venca Novák z Protivína. Loučil se také B. Klarinet Jiří Kotek ze Slovenic. Loučí se s vámi z Lišova Laďa Pivoňka vzadu. Ten nejmenší muž vzadu s tím velkým břichem. To je pan inženýr docent CSC Jiří Judas Český Budějc. Vedle něho máme Vlastu Kováře z Pisku. Ten, kdo sedí, ulejvá se. Tak to je za bicími pan magister Zdeněk Horáč. Netleskejte, teď přijde ten, kdo to má největší. Jo. Tubista Zdeněk Kříž, Budějce. Na ten věk a ještě to zvedne, vidíte. Přátelé, od mikrofonu se loučí kapelník Petr Schyba z Lišova. A dovolíme si zahrát. Nebo ne? To bylo málo tohleto. To je tak na jednu sloku tohleto. Dobrá, Sokolíci, ahoj.
Ústího Července na Strahovskej hrad má. Stáli sokolíci, stáli sokolíci, dlouhej hurstej hrad má. Stáli sokolíci, stáli sokolíci, thank you.
Poprosil pro jeden bouřlivý až dva bouřlivé potlesky pro Babouky! No, jasný, není třeba vás pobízet. Takže Babouci se s námi loučí a dnešní gala koncert se pomaličku blíží ke svému zářnému konci. Já už tam jsem. Ano, Milan už tam, já už jsem obligaci Milo. Odpuste to, protože ono je vedro a když je v tom mokro, tak v tom se nedá vydržet. No a my teda máme poslední možnost, náš poslední výstup bude ten, že já se zeptám Milana. Milane, jak jsi se dostal do kapely Veselka z Moravanky přes Broma? No? Totiž fór byl v tom, že já jsem pak už pracoval v Paláci kultury, kde jsem konferoval celý takový pořad, který tam byl vždycky. Oni tam totiž vymysleli pořad toho druhu, aby všem ujeli tak cirky. Jo, Ježišmarja. Ano, no, slova. Přetáhli to, přetáhli prostě ten čas. Dobře, ale Milane, no, já chci mluvit o tobě, ale o taxíkách, no, jo, prosím. Počkej, nech mě taky domluvit, sakra papo. A tam šlo taky o to, že jsem se dostal prostřednictvím těch kontaktů. Ano. Jsem se dostal potom Kláďovi Kubešovi, už jsem nikoli přes tenhle ten podnik, nýbrž přes ty lidi, kteří tam chodili. Takže oni tě doporučili Kláďovi Kubešovi? Ano, ano, a hlavně pak to byla Vlasta Kahovcová, která řekla, hele, podívej se do občanky, kolik ti je. No pro boha, kolik ti tenkrát bylo? No, tak teď mě je tak 108. No tak teď už bych ti možná řekla, podívej se do občanky, ale no tenkrát jsme před 20-30 lety. No ano, a šlo o to prostě posílit hudební manšaft, který tady u Veselky. Takže se dostal do Veselky a zpíval si s Práglovou a Kahovcovou. Ano, s Vlastou Kahovcovou. Testovali jste, nejlepší kšefty měli, no. Fakt, já jsem přišla až potom, jako vždycky. A nevím teda, jestli to jenom po kšeftě, ale bylo to dobrý, protože... No myslím vystoupení koncerty, takhle. No, tak že bylo to prýmá, no. No, jasně. Pak jsme se seznámili taky tady se Sašou, který organizoval tenkrát takové ty estrádní výstupy. To byly časy. Sašo, asi si vezmeš mikrofon můj, viď? Oni už